Jak svět přichází o básníky. Psal se do 1982, kdy na svět přišel tento první díl. Tedy od prvních básníků uplynulo více než 35 let. Málo kdo ví, že básníci vznikly náhodou a souhrou několik okolností. Pojďme si o nich říci více. Zmapujeme dění každého dílu a povědět si spousty zajímavostí ze zákulisí. Vítám vás u sledování dokumentu, jak na svět přišli básníci. Část první. Děj filmu vypráví příběh o tom, jak dva gymnazisti Štěpán a Candy, které stvárnili herci Pavel Kříž a David Matásek, mají umělecké ambice, jeden skládá verše a druhý je zhudebňuje. Společně se rozhodnou zorganizovat ochotnické představení, do jehož příprav neváhají zapojit čelné osobnosti města. Jak ale vznikli básníci? Kde se vzal ten první impuls, první kamínek do mozaiky? Čirou náhodou. Jeden nakladatel poslal Dušanovi Kleinovi rukopis knížky s názvem Amatéři, jestli by jej příběh nezaujal. Díl Amatéři napsal Ladislav Pecháček, což samotné jméno Kleinovi nic neříkalo. Věděl jen, že je to doktor, lékař, bez zkušenosti s filmem. Začal tedy příběh číst odstupem, nedůvěrou, ale po krátké chvilce ho příběh nadchl. Přesně to, o čem byl příběh Amatéři, hledal a chtěl. Mladí kluci, gymnazisti, první lásky, první doteky, první zmatky, studentská rebelie, recese a také básničky. Měl v té době stejně staré dva syny, také středoškoláky, a začal se s nimi o jejich studentském životě bavit a tam to vše vzniklo. Domluvili se s panem Pecháčkem schůzku a za 3 minuty si ji štykali a zůstalo jim to dodnes. Prý vzácné přátelství a souznění. Léta se nemusí vidět a když se po letech shledají, prý je to jako když se viděli včera. Pojďme se ale nyní podívat na zákulisní informace tohoto filmu. Určitě vás zaskočí, že celý film se natáčel v reálných prostředích. Děj je sice zasazen do fiktivního města Hradiště, ale natáčelo se převážně v Mělnice, Nakladně a v psychiatrické nemocnici Bohnice. Štáb nestrávil ani jediný den v ateliéru, což se dnes již málo vidí. Ohledně scénáře, v Barrandově sice scénář zařadili do výroby, ale na úspěch moc nevěřili. Skeptický odhad možností se projevil už jen tím, že tvůrci nedostali kvalitnější barevný materiál, ale o dost horší, který se vyráběl v tehdejším NDR. Při schvalovací projekci Dušan Klein zažil horké chvilky, protože se nikdo po celou dobu filmu ani jednou nezasmál. Dokonce ředitel českého filmu, slovenský básník Milan Lajčiak, na projekci usnul. Následně film zhodnotil se slovami, že je mu z toho zle a že něco, co hanobí společnost, nemůže pustit do kin. Nakonec své rozhodnutí změnil, ale režisér Klein musel souhlasit s tím, že vystřihne dvě básničky, které v zastoupení Štěpána Šafránka složil doktor Pecháček, autor celého scénáře. Další zajímavostí bylo to, že na hlavní role byly žhavými kandidáty Lukáš Vaculík a Ondřej Vetchý. Oba nakonec dostali v sérii aspoň menší roličky. U režiséra to nakonec vyhrála dvojice Kříž s Matáskem, kteří spolu studovali a už tehdy byli dobří kamarádi. Do natáčení se zapojili i přesto, že to jako studenti měli zakázané. Ve škole jim poté za to dali obě matriky schování. Vzpomínáte si na kreslené animace, které nyní básníky provázejí od prvních filmů, které například dopoví erotické scénky? Víte, jak vznikly? Miroslava Šafránková, která stvárňovala roli Borůvky, se před kamerou odmítala svléknout. A taky režisér navrhnul, že to vyřeší animovanými pasážemi. Nakonec soudnost Mirky Šafránkové byla ku prospěchu, neboť animace, které byly na tu dobu velmi hezky ilustrované a provedené, u diváků sklidily velký úspěch a provázely je následně celým filmem i v celé sérii básníků. Jistě vás také budou zajímat informace o honorářích pro herce. Pokud čekáte nějaké velké cifry, zklamu vás. Hlavní představitel Štěpána Šafránka, tedy Pavel Kříž, si za den vydělal 120 korun československých a celkově za celý film 2400 korun. Film vidělo v kinech 1,6 milionů diváků, což na tu dobu a na to, že se očekával nedobrý výsledek, bylo úctyhodné číslo. A tohle, přátelé, byla poslední zákulisní informace o tomto díle, ale již brzy nás čeká druhý díl, tedy sledujte stream.cz a na další díl vás samozřejmě velice rád zvu. Mějte se pěkně a prozatím na viděnou.